Jmenuji se Pavlína Čambalová a teď jsme v mém ateliéru v Železném Brodě. Jsem sklářská výtvarnice, zabývám se hlavně rytým sklem a v poslední době dělám gliptiku z vltavínů. A jinak se hodně zabývám tím, že jezdím po světě a učím a i za mnou jezdí studenti přímo sem do mýho ateliéru. A co bych tak vyzvedla ze svojí práce, baví mě hodně experimentovat s technikou rytí skla a kombinovat ji i s jinýma technikama. Pořádám přímo tady v ateliéru workshopy i pro veřejnost, všichni jsou vítáni. A jinak je možný sem přijít a prohlídnout si moji práci, jestli to jen tak vyzkoušet.